Ahoj, je 29. listopadu a tahle krása je tady všude kolem nás. Jsme na prochajdě v Malenovicích, jenom na takové light, nejdeme na Lisou, to je tam. Hlavně kvůli tomu, že nahoře není otevřená hospoda, že jo? Nebo teda okýnko je, ale nemůžeme se převlíct. A jsme v Malenovicích, protože jsme jeli pro autosedačku, respektive vajíčko pro Trevora. Jsem na sebe pyšná, že už v 35. týdnu těhotenství jsem zvládla vybrat a vyzvednout vajíčko. Kdyby vás to zajímalo, tak jsme vybrali Kiddy Evo Luna iSize, které jako jediné, aspoň svého času, já jsem to za stolik jako neskoumala, dostala jsem ho na doporučení, můžete vést mimino i v leže v autě. A to se hodí pro nás, protože my hodně cestujeme, takže doufám, že se tam Trevorovi bude líbit a že budeme moct s ním jet do Itálie, do Francie, do Švýcarska a podobně. Pak vám ještě natočím, jak to jako funguje, Tomáš už to nainstaloval do auta, je to fakt cool. No a teďka se tady jdeme procházet po okolí. Zatím si to užívám, zatím je to moc fajn, zatím pořád jenom funím, sice už jako chodím pomalejc a pomalejc, jak jsem říkala, 35 plus 5. Jo, a jinak jsem byla zase u doktora a zase se otočil, takže hlavu měl tady a nohy tady, leží takhle horizontálně. Prý má furt hodně místa, takže jsem se přestala stresovat s tím, jestli je otočený, jakým směrem je otočený a věřím tomu, že se prostě bude točit jak čorda, ale na ten porodní den se otočí dobře. Taky už jsem přemýšlela o tom, že bych mohla nabalit tašku do porodnice, protože jedna kamarádka, co má termín okolo mě, už v té porodnici je. Takže se to může stát každý den. No, takže půjdu si najít seznam a zkusit to nabalit. Pak vám řeknu, jak jsem dopadla. Krásný zasněžený den.